Pane starosto, prázdniny jsou za námi, město pomalu nastoupilo do plného provozu. Tak jak vy tady fungujete teď, jak jste si odpočinul o prázdninách, kde jste relaxoval? No tak možná je to takový zdání, že se o těch prázdninách jako nic moc nedělo, ale ono to město žilo svým životem a ono těch okamžiků k tomu odpočinku zase tolik nebylo. Samozřejmě klasicky byl jsem na dovolené, byl jsem na výletech různě, tak jako každý jiný, ale stejně té práce bylo dost a dost, takže takový ten přechod z toho srpna do toho září úplně nepozoruju, protože prostě byl to šroumec celou dobu. Čekají nás krajské volby. Doufám teda, že se uskuteční, možná, že se odloží kvůli situaci s povodněmi. Nicméně se proslýchá, že pokud uspějete, protože jste na poměrně vysokém místě na kandidáce, takže tady jako starosta skončíte. Tak co je na tom pravdy? Tak stát se může úplně všechno. Zatím je to takové předčasné porcování medvěda, který ještě živý a zdravý běhá po lese. A vůbec nemůžeme vědět, jak ty volby dopadnou. Samozřejmě jsem na pátém místě kandidátky, to znamená, dá se předpokládat, že se můžu stát krajským zastupitelem, to je pravda. Jestli z toho poplyne potom nějaká exekutivní pozice, to už je věc třeba nějakého povolebního vyjednávání a tak dále. Každopádně já se zachovám tak, aby to bylo pro město dobře. To znamená, pokud bych měl mít nějakou krajskou funkci, tak bych asi velmi nerád to kombinoval s funkcí starosty, protože bych na to neměl prostě čas. Mm. Nejsem úplně sběratelem funkcí, takže nedovedu si představit, že bych byl třeba krajský radní a zároveň starosta, anebo aspoň ne třeba dlouhodobě. Možná nějaký dočasný souběh těch funkcí by byl možný, ale dlouhodobě určitě ne. Mm. Ale jak říkám, na tohle je ještě spousta času tohle řešit, až to nastane, tak to bude. No, tak kdyby člověk byl pověrčivý, tak řeknu, že když jste nastupoval sem do funkce, jak se prohnala Příbramí velká voda Pražskou ulicí, teď se prohnala velká voda, nebo trošku větší voda Příbramským potokem, tak jestli to není nějaké znamení. Jo, jako že bych byl od vody do vody prostě. Jako, tak nějak. No. Takhle, no, tehdy to bylo v tom 19. roce a to bylo skutečně veselé. Já si do dneška pamatuju, jak mi bývalý starosta pan Vařeka říkal, nastupuješ před létem, ono to léto bude takové klidnější, tak se jako zajedeš a tak dále. No a ono do 14 dnů jsme měli splavnou Pražskou, takže to byla taková zkouška trošku hnedka na začátku. Vidíte, to mě nenapadlo, že je to že ta voda by to mohla nějakým způsobem ohraničovat. Mohla, nemusí. Jasně. Čeká vás mimořádné zastupitelstvo teďkon 23. září. Tak jak předpokládáte, jaký předpokládáte průběh toho zastupitelstva, protože bude se to týkat vodohospodářského majetku města? Ale je to takové důležité rozhodnutí. Je to taková ta série toho rozhodovacího procesu. Zastupitelstvo nám dalo určité úkoly jako radě města na tom zasedání před létem. Ty úkoly jsou splněné, to znamená, tam se rozpracovaly ty jednotlivé varianty, možnosti provozování v takzvaném vlastnickém modelu. No a my teďka přicházíme s tím, že to je hotovo, že to je připraveno a zastupitelstvo v podstatě bude mít ten úkol dát zelenou těm dalším krokům. To znamená, aby se začaly připravovat různé dokumenty, různé procesy k tomu, tak, aby ten vlastnický model mohl začít fungovat s koncem roku. Mm-hmm. Pak se také mluvilo na zastupitelstvu o odpadech. Zdražíme lidem odpad nebo nezdražíme? No tak samozřejmě, že v čase se odpad zdražovat bude. To k tomuto úplně logicky spěje. Zvyšují se náklady, zvyší se poplatky za skládkování a tak dále. V tuhle chvíli už město doplácí několik set korun za každého obyvatele za odkládání odpadu. Takže určitě v čase budeme muset jít s cenou odpadu nahoru. Samozřejmě budeme se snažit o to, aby to bylo pořád nějakým způsobem sociálně únosné, aby jsme ty občany nezatížili úplně moc, ale je jasné, že se bude zdražovat. Uh-huh. Už se asi ví, v jakém horizontu, nebo zatím můžou být lidé v klidu? Domnívám se, a možná jako i to hraničí s jistotou, že už pro příští rok k nějakému navýšení cen odpadů dojde. Mm-hmm. O kolik to bude, jestli to bude o 100 koruny vyšší nebo nižší, to v tuhle chvíli nevím, to ještě budeme vypočítávat.
ale k tomu zdražení dojde. Uhum. Další projekt, o kterém se tady mluví hodně dlouho, tak je navýšení kapacity čističky odpadních vod. Tak jak tam vypadá situace? Situace vypadá tak, že máme připravenou projektovou dokumentaci, jsou k tomu i příslušná povolení. Teďka bezvadnou zprávou z minulého týdne je to, že se nám podařilo získat dotaci, sice v uvozovkách jen 25 milionů, ale zaplať pánbu za ně, právě na tu první etapu intenzifikace, která se rozjede už příští rok. My začneme na podzim soutěžit dodavatele stavby u té první etapy a příští rok už se s tím začne. Takže je to v pohybu, je to obrovský projekt, který v čase potom bude mít další dvě etapy, druhou a třetí, a na konci toho někdy, no myslím si, že to nastane někdy v 30. letech, tak budeme mít supermoderní čistírnu, energeticky nezávislou, která bude schopná fungovat v ostrovním režimu a hlavně bude splňovat všechno to, co moderní čistírny splňovat mají. S tím omezením je spojená i stavební uzávěra teď v Příbrami. Kdy myslíš, že ta se podaří zrušit? Co mám tak informace o tom, jak to probíhalo třeba v jiných městech, kde ta uzávěra také byla, tak podařilo se tu uzávěru třeba odblokovat už v průběhu realizace té intenzifikační činnosti. Takže se klidně může stát to, že už v okamžiku, kdy my začneme nebo budeme už provádět nějaké práce na té čistírně, tak už to bude třeba legislativně možné odblokovat tu uzávěru, aby se lidé mohli začít připojovat. Mm. Posledním takovým velkým projektem, který se táhne už dlouho, tak to je bazén. Jste v polovině volebního období, začnete do konce volebního období stavět nebo ne? Tak to je výborná otázka, Radku. V současné době se soutěží projekční práce. Chceme jet obdobně jako u parkovacího domu režimem design build, což to trošku jako zkracuje celou tu realizaci. Já osobně budu rád, když to do konce volebního období bude všechno pod smlouvou. To znamená, že budeme mít vybraného dodavatele, který si dopracuje projektovou dokumentaci pro provádění stavby a zároveň v podstatě bude i zhotovitelem toho díla. To bych já osobně považoval za splněný úkol, že bychom to do konce tohoto volebního období měli hotové, s tím, že by se od roku 2027 prostě už mohlo realizovat. Ono, my jsme takovými těmi dílčími investicemi jsme zpomalili stárnutí toho stávajícího bazénu. Co léto, tak je nějaký zásah do těch technologií i do vzhledu a do takového toho uživatelského komfortu. Takže ten stávající bazén se nám podařilo trošku jakoby vytáhnout ze spáru temnoty a ještě nějaký rok vydrží. Takže úplně v časovém presu v tuhle chvíli nejsme. Mm-hmm. Ale pokud by se to stavilo projektem design and build, jako například parkovací dům, tak nehrozí, že by tam zase byly nějaký třenice ohledně ceny, jako řešíme v případě parkovacího domu? Tak ono, tohle úplně nelze předjímat u toho parkovacího domu. Do toho vlétl fenomén války a rozpohybování, rozkolísání cen a takováhle věc bohužel se může stát kdykoliv v průběhu realizace jakéhokoliv díla. Já teda doufám, že nebude zase nějaký další válečný stav nebo nedej bože epidemie nebo něco podobného, co by zase jako začalo hýbat s těmi cenami. Ale pokud bude všechno tak, jak předpokládáme, že bude, tak už by nemělo docházet k dalším sporům. Hmm. Tématem posledních dní, které ještě žije, aspoň teda na našem serveru, tak to jsou veřejné toalety na Dvořákově nábřeží. Lidem vadí, že to je pouze na kartu, že to je drahé, že to stálo tolik a tolik, a že se nevyužívaly ty původní toalety v té hrázi a tak dále. Tak jak vy se na ten projekt díváte a třeba je do budoucna úvaha, že by se platilo i třeba drobnými mincemi tam a tak dále, protože někdo tam napsal, tuším, že dítě do 15 let tím pádem nemá šanci si dojít na tohletu, protože půjde samo, tak nemá většinou kartu a tak dále. Vy jste se na to tuším ptal už na tiskové konferenci minulý týden. Ty toalety budou fungovat v nějakém zkušebním provozu, kdy budeme vyhodnocovat právě podněty tohoto typu. Ke mně třeba přišly i podněty toho rázu, že by tam měl být vstup na takzvaný euroklíč.
tím klíčem disponují určití lidé, kteří mají nějakou specifickou střevní chorobu a tak dále. Takže třeba tohle je možnost, nebo tohle je směr, kterým bychom se mohli ubírat. Pokud to dlouhodobě bude dělat problém, to, že tam ten vstup je jenom na tu kartu, tak zvážíme i možnost vstupu přes mince. Ale jak říkám, je tady riziko toho, že když to bude na mince, tak nám tam prostě začnou lézt lidi, kteří tam budou dělat nepřístojnosti nebo tam budou přenocovávat a tak dále. A to nechceme. Víme, jak skončily ty toalety předchozí, že byly kompletně zdevastovány, zlikvidovány a že sloužily prostě jako taková nechutná noclehárna nepřizpůsobivých osob. Takže to nechceme. To nechceme. Já jsem osobně rád, že tam toalety jsou na nábřeží. Dlouho se po nich volalo. Byly tam nevkusné tojky. Teď je tam konečně věc, která má šanci na to, jednak tedy vypadá esteticky dobře a taky funguje prostě. Takže myslím si, že to bude dobré. Mm-hmm. Další věc, kterou v poslední době veřejnost trošku kritizuje, tak jsou ony stupně vzestupu a pádu u kostela. Dokonce se dostalo do nějakého celostátního zpravodajství. Tak jak vy se na to díváte? Protože na jednu stranu trošku se dá říct, že vašem předchůdci zůstala koule na náměstí, po vás možná zůstanou vzestupy a pády. No, ta lavička vyvolala jako velikou diskuzi. Ono jí to svým způsobem udělalo takovou i reklamu, protože ono i špatná reklama je reklama. Ty názory jsou různé. Možná převažují ty negativní, ale se na druhou stranu ta lavička je prostě zvláštní. Je to věc, kterou tady v Příbrami prostě jsme jako neměli. A myslím si, že se to jako časem jako zažije, tak jak jsme si zvykli na různé věci, které na kouli třeba. Tady v té Příbrami jsou. Já osobně ji považuji za zdařilou. Když jako i si promítnu tu cestu zpátky, když jsme to diskutovali s projektanty, když jsme se o tom bavili s architekty, s městským architektem i s dalšími externími architekty, když nám to posvětila památková péče, která jako jen tak něco nedovolí, tak jsme si říkali, dobře, tak pak je to v pořádku. A ono je potřeba taky to nevnímat čistě jenom jako lavičku, jako věc, na který se sedí ve městě, ale on je to interpretační prvek v rámci turismu. Je to takový bod, na který ti lidé by se, turisti třeba, by se jako měli chodit dívat. Co se týká těch historických milníků, které tam jsou zobrazeny, tak to jsme dlouze diskutovali s historiky, které tam dát, které tam nedávat a tak podobně. A teď myslím, že už i můžu trošku odtajnit ze zákulisí, jak probíhalo to jednání o těch jednotlivých historických datech. A třeba hrozně zajímavé bylo období komunismu, kdy v podstatě společensky a eticky, dejme tomu, by to mělo být období, které je hodně nízko, protože ta doba komunismu prostě byla doba temna, která prostě se tady propsala do naší mentality na spoustu let dopředu v negativním slova smyslu. Ale co se týká ekonomiky a růstu a třeba i počtu obyvatel a tak dále a jejich kupní síla, tak ta Příbram na tom vlastně jako nebyla špatně, protože tady se těžilo, byli tady horníci, bylo tady prostě budovala se infrastruktura, školy, školky, zdravotnická zařízení. Konce konců i ten plavečák, že jo, se v té době se vybudoval. Takže se v podstatě ta Příbram si jakoby nežila špatně. Ale teďka to zasaďte do toho historického kontextu té doby, že jo, že to byla prostě doba temná. Takže i takovéhle detaily se řešili. Je tam několikrát i zmínka o Březových horách, jako nyní součástí města, ale dříve o samostatném královském městě. Takže lavička je fenomén. Když ještě zůstaneme na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, tak teď je tam sice teda výstava projektů mladých urbanistů, co s městem, nicméně
Zároveň se tam pořádají trhy, které se tam po letech vrátily, ale já co to sleduju, tak zatím se furt nedaří teda, jak si je rozjet, jak bych tak řekl. Přece jenom i ty zeleninové trhy v Pražské ulici fungují líp, samozřejmě farmářské trhy dole na Dvořákově nábřeží, ale tady, jak si to už ztratilo trošku ten, možná ten genus locí, že už tam prostě se ty trhovci nechtějí vrátit. Dá se s tím něco vůbec dělat ještě? Možná máte pravdu. No. My jsme zkoušeli i třeba formou ankety zjistit, jestli by ti lidé nechtěli třeba návrat těch trhů, třeba přesun těch farmářských trhů na náměstí. A ono z toho vyšlo, že ne, že ty lidi radši jdou na ty farmářské trhy na to nábřeží, že jsou na to tam zvyklí. To samé ty zeleninové trhy. Jo. Na Václaváku to funguje, je to dobře, stejně tak na 17. listopadu, tam taky, tak zase proč to jako přesouvat, když už si na to ti lidé zvykli. Co funguje dobře, a z toho mám velikou radost, protože jsem si to kdysi tak trošku vymyslel, tak jsou blešáky. Teďka naposledy na tom blešáku bylo spousta prodejců, přišlo tam spousta lidí. A bylo to skvělé. To chceme trošku jako ještě rozvinout, že by se tam třeba k tomu udělalo i nějaké jako menší vystoupení. Že by tam byl třeba nějaký hudebník a hrál by tam, nebo že by tam byl třeba stánek s občerstvením, že by se z toho stal takový happening. No, v západní Evropě je tohle úplně normální. Takže si říkám, dobře, tak aspoň třeba ten blešák na tom TGM-ku funguje. Tak to by asi mohla být cesta, protože někde jsou, Beroun, tuším, hrnčířské trhy a tak dále, kde jsou jakoby specifický trh v jednu určitou danou dobu a lidi už si pak tam to místo nebo tu lokaci najdou. Další věc, která je známě s tím ještě spojená, tak to je rally. Vy jste velký fanda motorů. Tak. Tak jak vidíte budoucnost rally Příbram? Myslím, že to je každoroční téma, když se dělí peníze, tak to je to takový evergreen, taková bitva, tak bude se blízkat na lepší časy, nebo zůstane rally v Příbramě a tak dále? No, rozhodně zůstane. Rozhodně zůstane, protože rally k městu Příbram prostě patří historicky, ať už jsou současné pseudoekologické směry jakékoliv, tak to rally prostě je naše a to tady prostě bude. Dokavať nepřijde nějaký jiný představitel radnice, nějaké jiné vedení, které řekne, no tak máme jiné priority. Ne, já si myslím, že obzvlášť těch tradičních věcí bychom si měli vážit to, co tady máme. Jako máme etablované akce typu třeba Šalmaj, tak tohle si myslím, že by se rozhodně nemělo nějakým způsobem omezovat. A ano, stojí to peníze ročně, dává se nějakých 200-300 tisíc na to, ale myslím si, že v rámci více než miliardového rozpočtu podpora takové akce, která sem přitáhne spoustu návštěvníků, je to mediální pozornost, televizní pro město Příbram. Myslím si, že to je jedině dobře. Mm-hmm. Tak je pravda, že tuším i váš zastupitel, pan Hauser, to je zrovna odpůrce rally, ten vždycky vystupuje proti rally, takže ani ve vaší straně nefunguje úplně jednotný názor na to. V našem zastupitelském klubu panuje demokracie, takže tam ta pluralita těch názorů je. A pan doktor Hauser, my spolu vždycky vedeme dlouhou debatu o tom a on mi říká, já s tím zase vystoupím. Já říkám, dobře, Františku, já vím, nechme to na zastupitelích, ať si ten názor udělají sami a pak buď pro tu rally tu ruku zvednou, nebo ne. Mm-hmm. Když půjdeme kousek dál, ještě od toho, když se budeme držet teď toho centra, tak jsou tam bývalý ředitelství Rudných dolů. Mm-hmm. Taky taková velká bolest města. Do budovy zatéká, z valné části je nevyužita. Mluvilo se například o prohození městské policie a knihovny a tak dále. Tak jak tam ten projekt vypadá? Tak. Čeká nás oprava střechy, která se nám tedy v čase trošku posouvala. Nechci, aby to znělo jakýmkoliv způsobem pejorativně, ale hodně nám do toho mluvili památkáři, takže než se podařilo dofinišovat tu projektovou dokumentaci k havarijní opravě střechy, tak to dlouho trvalo. Takže to je věc, se kterou se začne, takže do Rudných dolů nebude zatékat. To je si myslím zásadní věc. No a potom je tady ta budoucnost té budovy. Ono, ta její komplexní oprava by vyšla cirka na nějakých 200 milionů, možná čtvrt miliardy.
No a to jsou peníze, které prostě v rozpočtu teď na tento účel nejsou. My máme zpracovanou studii na to, co by se dalo s Rudnými doly dělat, že by to byl takový multifunkční, kulturně společenský objekt. Mohla by tam sídlit knihovna, mohly by tam být přednáškové sály, koncertní místnosti a tak dále a tak dále. A na základě této studie chceme vypracovat projektovou dokumentaci. Proč? Protože když vznikne nějaký dotační titul, třeba z Ministerstva kultury nebo kdekoliv jinde, na opravy památek, tak už je potřeba k té žádosti o tu dotaci mít projektovou dokumentaci. Takže my ji chceme mít připravenou, tak, aby v okamžiku, kdy bude vypsán nějaký titul, zajímavý pro nás, třeba 80-100% úhrady těch nákladů, tak, aby jsme byli připraveni si na ty peníze šáhnout. Tak i třeba z Evropské unie by se možná dala najít nějaká dotace. Přesně tak, ale vždycky musíte mít v ruce projekt. V souvislosti s kulturou se mluví i léta také o rekonstrukci malé scény. Tak kdy se tam začne? Na podzim. V listopadu se začne. Rozjede se první etapa, to jsou záchody a takové to předsálí. Ty záchody jsou asi možná nejproblematičtější částí celé té malé scény, protože jak je malá scéna, tak jsou malé záchody. A přece jenom populace nám trošku jako roste do výšky i do objemu a někdo už měl problém se do těch kabinek na záchodě vejít. Nehledě na to, že stavebně technický stav byl dávno za zenitem. Takže to bude opraveno, zrekonstruováno kompletně a potom bude nastávat druhá etapa v příštím roce a to je samotná ta malá scéna, to znamená jeviště, hlediště, technologie, vzduchotechnika a tak dále. Mm-hmm. Na sídlišti dál zase spousta lidí volá po tom, že se přestali budovat parkovací stání, že proč se nebudují například v těch dvorech, které jsou víceméně zarostlé zelení, jsou tam ještě sušáky pro lejzačky, které stejně nikdo nevyužívá, a že není kde parkovat, což je asi problém nejenom Příbrami. A samozřejmě se tam budovaly i ty hnízda na tříděný odpad, od toho se pak taky časem upustilo, tak jak bude vrátí se k tomu technické službě? Nebo? On se úplně neupustilo, on se to výrazně zpomalilo. Narážíme na personální kapacity. Nicméně ta místa se budují, nejde to takovou rychlostí, jako to šlo v dřívějších dobách. Já vzpomenu si, naposledy se dělala parkovací místa ve vnitrobloku, co je za druhou poliklinikou, tak tam jsou nová. A teďka nově se budou dělat v ulici Jana Drdy, ale ne tam, kde zrovna probíhá ta velká rekonstrukce, ale směrem k Zunzu. Takže tam se taky budou dělat teď parkovací místa. Takže jako běží to, ale ne takovou rychlostí jako v dřívějších dobách. Je to dáno prostě personálními kapacitami, které jsou omezené. A mluvilo se v souvislosti s parkováním i o stavbě dalších parkovacích domů. Tak na druhou stranu veřejnost částečně kritizuje, že třeba v tom novém, tom jediném, který tady máme, nebo tak že v něm skoro nikdo neparkuje. Tak jak vidíte budoucnost parkovacích domů na území města? No, ono se jim v podstatě nevyhneme do budoucna. Ono, když se podíváte do jakéhokoliv města v západní Evropě, tak ty parkovací domy jsou úplnou samozřejmostí. A já myslím, že to je i cesta pro město Příbram, aby se zbavilo toho každodenního problému nerudovského, kam s ním, kam to auto zaparkovat. Takže budování parkovacích domů je jako jednoznačně správný směr. Když jsme se bavili s městy, která parkovací domy realizovala v poslední době, například Beroun, tak tam platilo to, že první tři roky tam neparkoval vůbec nikdo. Než se postupně ti lidé naučili do toho parkovacího domu zajíždět. Důležitý, významným prvkem je i zonace parkování. Tady, co se týká využitelnosti parkovacích domů, protože v okamžiku, kdy se udělají zóny všude v okolí, tak ti lidé v podstatě nebudou mít jinou možnost zaparkovat. Myslím tím přespolní lidé, ne naši, ale přespolní. Nebudou mít jinou možnost zaparkovat, než právě v tom parkovacím domě. Jo, tam se třeba stalo to, že jak probíhala ta stavba toho parkovacího domu dlouho, tak všichni ti, kteří byli zvyklí tam parkovat, tak se naučili parkovat nad kolejema,
nevím, třeba jak je ulice Anenská a tam, a už tam parkovat zůstali. Už si na to prostě zvykli, že to mají trošku dál do práce a parkují tam zadarmo teď. Ale v okamžiku, kdy přijde zóna a už tam parkovat smět nebudou, no tak si hrozně rádi koupí to předplatné do toho parkovacího domu a budou stát tam. To je určitě. To je cesta. Mm-hmm. A aby jsme to nějak uzavřeli trošku vesele, tak máte už třeba jako město připravené, co nás čeká o adventu a tak dále, nebo bude, máme. Aby jsme nedopadli třeba jak ze šelmají, teda to doufám, že počasí nám bude přát. No, tak to bylo trošku vis major, že jo, ne. Ale máme připravený adventní program. A ale úplně se mi nechce prozrazovat teď, protože to bude velká pecka. Jednak tedy na Nováku se něco chystá. A to si myslím, že bude unikát v rámci, no minimálně v rámci středních Čech. A k tomu adventnímu programu, tak se vrátíme k jedné tradiční věci, kterou Příbramáci měli vždycky rádi. Na první adventní neděli. A víc neřeknu zatím. Takže víc se dovíme až těsně před adventem. Určitě se máte na co těšit. Budeme v napětí. A nejenom vy, Radku, ale v napětí očekávat. I Příbramáci. Bude to fajn. Děkuju za rozhovor. Já děkuji vám.